Dnes jsme přijali pozvánku do Galerie moderního umění v Roudnici nad Labem, protože se zde chystá další z výstav a na výstavu už nás pozve kurátorka. Dobrý den, pozvěte naše diváky. Dobrý den, já bych ráda diváky pozvala především na dvě výstavy, které jsme tentokrát připravili. Na velkou výstavu Břetislava Bartoše, což je tak trochu zapomenutý autor a o to zajímavější ho představit vlastně úplně mimo jeho rodný region, což je Valašsko. A druhou výstavu, která se zde odehrává, tak tou je výstava Jiřího Petrboka, což je velice etablovaný autor, dlouhodobý pedagog Pražské akademie výtvarných umění, který zase se tady tentokrát představí, přestože také vytváří velkoformátové obrazy, tak tentokrát se tady představí cyklem svých domalovaných předloh k obrazům, což je taky velice zajímavé, protože můžeme jako nahlédnout do podpokličku toho, jak on vlastně tvoří. A co se týče Břetislava Bartoše, tak to je skutečně autor téměř zapomenutý. On sám zemřel v 33 letech, zemřel v roce 1926 a jak my rádi se tady v galerii obracíme jednou za čas k počátkům moderny, k počátkům teda 20. století, tak tentokrát bychom chtěli ukázat tohoto autora, který je téměř v Čechách neznámý, na Valašsku v podstatě částečně jako vyzdvihovaný, ale zde téměř zapomenutý autor. Takže to bude vlastně taková novinka pro místní? Určitě, určitě novinka a zároveň byl velice důležitým autorem, který vlastně vyzdvihoval takový to národní uvědomění ve chvíli, kdy vznikalo Československo, což je vlastně tady, což se tady popisuje jak v obrazech s válečnou tematikou první světové války. Zvolili jste správný čas? Připomínáme si vznik republiky. Navíc připomínáme si výročí. A potom teda byl velice výrazným zase takovým propagátorem těch sociálních témat. Velice citlivě, sociálně citlivý autor, takže ještě dávno před tím, než vlastně mnoho autorů začalo vlastně toto řešit v rámci jako nějakého nastupujícího komunismu, tak on už v této době byl velice k tomu takový otevřený. Kdy mohou návštěvníci přijít? Kdykoliv je v našich otvíracích dobách. Navíc se nám vrací stálá expozice, takže tady bude krásné srovnání vůbec s autory z počátku 20. století a diváci budou moct porovnat kvalitu těch maleb. Za vámi se připravuje část expozice, té trvalé, původní. V co se sem vrací ta díla? No, po několika měsíční pauze se vrací celá stálá expozice z našich sbírek. Vlastně navazujeme na časovou osu a obnovujeme expozici a koncepci ještě bývalé paní ředitelky Aleny Potůčkové. Vrací se sem samozřejmě velká část děl Antonína Slavíčka, oblíbený obraz Slunce v lese. Ta stálá expozice ale není úplně bez změny. Trošku jsme si dovolili tady udělat i nějaké novinky. Takže přišel nějaký experiment? Částečně experiment spíš z našich sbírek, kde máme 4000 sbírkových předmětů, obrazů a soch, tak jsme chtěli dát také šanci nějakým novým autorům osvěžit tu nabídku. Máme tady například dílo Otakara Nejedlého, roudnického rodáka, Vzpomínku na říp. Myslím si, že to pro dost návštěvníků bude atraktivní, protože jsme tady v Roudnici na Podřipsku a stálá expozice nabídne divákům i tady regionální témata a motivy. Kdy vlastně celou výstavu otvíráte? Stálou expozici a nové výstavy otevřeme vernisáží, která bude mimořádně v pondělí 4.11. od 5 hodin. Na tu vernisáž ještě v ten den od 6 naváže komentovaná prohlídka autorů výstavy Břetislava Bartoše. No a potom výstavy a stálá expozice od 5.11. budou otevřeny ve standardní otevírací době galerie. Děkuji za pozvánku a těšíme se u vás. Na shledanou. Také se moc těšíme. Na shledanou.